Jak moc dobře víte, tak mužské mentální zdraví je horší, než by bylo. Prostě chlapi jsou smutní. A můžeme to vidět na naší generaci, prostě je to tak. 85% sebevražd jsou chlapi. Není to úplně dobrý. Rácho, jdi na pivo. Jdeš na pivo. Normálně vem svoje chábry, jděte ven, dejte si kebab, běžte na pivo. Ani si to pivo nemusíš dávat, já si taky nedám pivo, když jdu ven s klukama. Jen tak pokecat. Ale tohle video je prostě známka toho. Vem svoje chábry, napiš svým chábrům z, nevím, ze základky, ze střední, z vejšky, nejlepším tvojmu chábrům. Jděte ven, pokecejte o životě, dejte si kebab, projděte se kde chcete, sedněte si někde, dejte si pivko, nebo si nemusíte dávat pivko, pokecejte. Mně přijde, že tohleto lidem dnešní době chybí, takový to, že si prostě jdu jen tak pokecat. Takový to, že prostě pořešej život jen tak. A jdou. Ceně je to 10 z 10 aktivita, jen tak sedět s klukama někde. Jen tak si někde s klukama sednout, každý má v ruce kebab. Všichni se smějete nějakým vtipům trapným, který někdo říká. Všichni se smějete nějakým věcem, který jste spolu dělali. Všichni se smějete nějakým blbostem. Všichni se smějete, jaký to bylo za starých dobrých časů. Dělej tohleto, kámo, však potom je to život hnedka lepší. Hnedka šťastnější. Měl by se víc výdat se svýma chábrama. Takže jim napiš, sejděte se, dejte si kebab, pokecejte a pak jděte domů. Zlepší se ti mentální zdraví. Tak to prostě je. Pobavte se o starých dobrých časech. Pobavte se o životě. Krátký video, ale musel jsem prostě tohleto video udělat. Protože si myslím, že chlapi by si prostě měli občas spolu pokecat o životě. Měli by poklábosit někde u piva o tom, jak to teďka je. Měl by se zeptat, co si myslejí na tohle tvoji chábři. Protože oni ti dají... Protože, co si budem, chábři jsou to vždycky upřímný. Vždycky ti dají prostě jejich upřímný názor. A občas prostě ten upřímný názor potřebuješ slyšet. Mějte se pěkně. A pozdravujte chábry. Zdar.